Dobrý den, já bych vás chtěla přivítat na... Zase! Že jo! On the other side of the street I knew stood a girl that looked like you. I guess that's deja vu, but I thought this can't be true, cause you moved to West LA or New York or Santa Fe or wherever to get away from me. Oh, but that one night was more than just right. I didn't leave you, cause I was all through. Oh, I was overwhelmed and frankly scared as hell, because I really fell for you. Oh, I swear to you, I'll be there for you. This is not a drive-by. Just a shy guy looking for a two-fly. Hefty thing to hold my love. When you move me, everything is groovy. They don't like it, sue me the way you do me. Oh, I swear to you, I'll be there for you. This is not a drive-by. A můžete vás například rozhovor, jak jste se vlastně k tomu dostal? Tak, já jsem zbyl kostým. Ne, ty jsi to pilot vlastně. Jo, já jsem pilot, no. A zajímalo by mě... No, studoval jsem leteckou školu v Praze. 4 roky. Jenom 4, to jste takhle zvládli? No, ale tam byla praxe dlouhá, no. Musíte lítat určitý počet kilometrů. A kolik máte nalítáno veškeré? Několik tisíc, já už to nepočítám, to je furt se má to. Tak 1000 není zase tak moc. To není moc, jako určitě to letadlo. Několik tisíc, říkám. Dobrý den, Dobrý den. jak se vám to dneska líbí? Dobrý, to je dobrý. Nepřipadá, že se příliš strašidelně? Ano, tak trošku stačilo, že jsem s pokorou rány do zrcadla, jako člověk sám sebe, ale znáte to. Já se nedivím, já mám tady pro vás dárek. Vyhrál jste soutěž za dobrý to, foťák první třídy. Ten je krásný, opravdu, A nádherný. ráda bych vás pozvala... Ne! Čau, Andy. Čau, Ruťo, ahoj, ahoj. Co seš? Děvka. Tady připomínám určité druhy filmů, ale ve skutečnosti to tak vůbec není. Já myslím, že ty to fakt slušně máš pochopit. To jsou moje, že jo? Ne, to jsou pometlutky. Jak mi teda stárny. Včera kolik kostýmů ty si koupila, To jo. Já mám taky konversky, jako konvers stále jde. Hele, Ruťo, jsme sladěný. Je vidět, že můj styl učí i z televize. Díky, Candy, jdem dál. Dobrý den, co děláte? Pracuji, já, jak jste na to připravená psychicky celkově? Tak... Vždycky koukám velice dobře. Slečna Tichá mi slíbila pár panáků, než si do toho pustíme, takže já spolehám na to. Aha, takže vy chcete alkohol? No, já myslím, že by to měli vidět všichni, ale přeju vám hodně štěstí. Děkuji. A chtěla jsem ještě se zeptat, jak se vám tady celkově dneska líbí? Je to výborné. Bude se vám stejskat? Ne, já si nesmím rozmazat make-up. Naschle. Paní profesorka, může s vámi dát rozhovor? Šušu Kriste. Jo. Takže jak se vám tady dneska líbí? Dobře, akorát Petra mě nechce poslouchat, ale to tam nebudete dát. No, uvidíme, no. A co byste nám vzkázala k maturitě? Hodně štěstí. Děkujeme moc krát. Kuba. Ale zdravíčku, už je to tu zase, hele, to je moje sláva. Tady není žádný tango, abys mi brala moji kůži. Co? Až budete stříhat video, tak chci vyčistit zuby, jo? Dobře. Takže dobrý den, jsme tady zase zpátky, jak se vám to docela líbí? No, Edy, nehraj. teďkom přijel, protože jsem musel nakrmit ještě vepříky doma. A jak se mají vepříci? Takže jsem vlastně přijel a celý 4 roky jsem se chodil zbytečně, protože jsem nebyl na posledním zvonění, ale co se rád. Vepříci mají přednost. Vy jste takový srdcař. Pro vás je důležitější práce než lidi. Andy? Úžasný. No, co by dělal Josífa, kdyby nedostal nažrat, vej? Vidíte? Teď já se to znám z vlastní zkušenosti. Když mě nedají nažrat, tak je to špatný, že? Jste opravdu Taky kvičíte srdcař. z ty celý dopoledne. Jste opravdu máte velké srdce na pravém místě. No. A co byste nám chtěl vzkázat? Tak jako... Hlavně dobrý počasí, ať vyroste ozym a všechno nejlepší, že jo, každopádně. Paráda, jsem úplně šťastný. Nejlepší to tady je. Říkám.
Tak z čeho jsem vypomněl, jako, protože jsem se nesmí připravit, když jsem to musím zaspávat. Protože jsi šel rovnou. Plus je to právě mrzí, bylo to velké zklamání. Pojďme někam alkohol. Já bych chtěla vědět, jak se těší na rukáž. No jako těším se, nebo je to pěkné. Hodná bych Já si teďka nevím. chystat? Jdeme to. Vidět, Jak se vám tady líbí? moc se tady líbí, Kolik jste vybrala? 12 něco. Vy jste byla asi nejúspěšnější, je to tak? Asi jo, no. Můžete nám říct, jak jste to dokázala? No, prostě musíte si takhle vzít. Nějaký kokosový něco, nebo jak se to jmenuje? Já myslím, že to kokos nebude, ne? Já si myslím, že jo. To nebude kokos, to je lepka, podívejte. No to je lepka. Tady máš temení. Oh, I swear to you, I'll be there for you. This is not a drive-by. Just a shy guy looking for a two-fly. Hefty thing will hold my love. When you move me, everything is groovy. They don't like it, sue me the way you do me. Oh, I swear to you, I'll be there for you. This is not a drive-by. Profesorko, nechcete něco zkázat Janičce? A kde je Janička? Ona má příšnice. Je taky ani, měj se hezky a hodně brzo se uzdrav. To je škoda, poslední den ve škole, podívej, jak to tady vypadá, konečně prima. Konečně prima škola. Pozdrav Janu. Ahoj Janičko! Pozdrav Janu, řekni něco. Jano, i když tady nejsiš, myslíme na tebe a jsi tady duchem s náma. Ahoj Jano, jenom když se dnes nejsiš, je to fajn, ale my zdravíš. Fakt ne, Jano. Janí, přejem ti všechno, ale hlavně zdraví. Hodně zdraví, ať se rychle uzdraví. A hlavně tu s náma vezou maturitu. Ve středu budeš sedět. U3. Tak. Ano. Řekni něco. Tak já vím co. Čeho nevíš? Uzdrav se a hodně štěstí do maturity. No. Martinové. Říkáš něco Janě. My na ní myslíme a ať to uzdraví, a že to uvidíme, až to budeme ten milionkrát výdat, takže všichni máme hrozně rádi. Jani, prosím tě, my se na tebe hrozně těšíme, až nás se uvidíš, až hlavně, až my uvidíme tebe, protože bez tebe není ono, tadyhle prostě lidi se ptali, kde máme Janu, že nejsme celý, takže co nejdřív přijďte, já jsem to nejdřív. Andy, říkáš něco Janě. Ahoj Jani, prosím tě, nás to všechny mrzí, že jsi takhle nemocná, ale máme tě rádi. A teď natáčíme toto video, ať to má všechno vidět. I tohle Janě. Ta děvka, ta má moje boty, já jsem musela trpět chvíli. No to nám pozdrav Jani. Jo, a ať se nejsi nemocná, ať nemáš tady takový ty bole, aby si to... Radši ať se ti to vrátí sem. Berte! Jo, řekni něco hezkýho Janě. Že? Janě něco vzkáž. Je to škoda, že tady nemůže být dneska s náma jenom. Jako uvidíš, nebo je to fakt pecka, hele. Že to točíme. A ať se uzdravíš brzo. Jo, to se, já jsem to vlastně a Roberto má malýho. Vzkaž ty něco, to je pro ní. Chceme tě pozdravit. A máme tě rádi. Čau Jani. Tě pozdravuje. Tak já ti přeju, ať se to uzdraví. A ať to maturitu s náma. A ať vlastně si nepotvrdíte, co si říkají. Ať prostě všechno dobře dopadne. Ahoj Janě, nezahraju písně. Ne, Andy ne. Andy ne. Rádi, jako zabrat. Ty neví moje. Že? Janičce. Jo, ať já můžu se na ní podívat. No, Jani, tohle už asi uvidíš, až když tam jsme byli, takže v pohodě. Jani, Kuba ti chce ukázat intro nějaký, vůbec se musím se ukázat. Víš, od malička jsem pásal prasát, ale teď seru na prasát. Rozhodl jsem se lítat. Jsem velmi šťastná, že jste všichni byli připuštěni. Samozřejmě, že máme nejhorší průměr. Nejvíce zameškaných hodin. Ale pozor, navrhla jsem vám nejvíce
teďka zaspíváme. Hele. Maturita před náma, 4 roky za náma, hodně se nás změnilo, to hlavní však zůstalo. Od prváku do práci se zítra vychláci, učení nám nikdy nešlo, vždycky z toho nějak sešlo. Ve druháku paráda, jízdu lesmy na záda, učení snaha marnivá, to jsme jako rodina, my jsme třída 4. B, a to navždy budeme, my jsme třída 4. B, tak nám tady teďka zpíváme. Ve třeťáku 18, tam se nám a pak bás, za humňák nás kárali a my výmluvy hledali. Čtvrťák cílová rovinka, všechno bylo jako chvilinka, my máme tu den poslední, co bude nám nikdo nepoví, my jsme třída 4. B, a to navždycky budeme, my jsme třída 4. B, tak jak mladí teďka zpíváme, odpadání jistku máme, ale my se lekce nevzdáváme, za měsíc je tu zas, to strašidlo, ten krutej jas, ale my se lekce nevzdáváme, my doufáme, že to zvládne, na výhod přece spoléháme a jen v dobrém vzpomínáme. Myslíte si, že dáme? Třída 4. B, a to vždycky budeme. My jsme třída 4. B, tak nám tady teďka zpíváme. My jsme třída 4. B, a to navždycky budeme. My jsme třída 4. B, tak nám tady teďka zpíváme. Za všechno vám děkujeme, celý sbor obdivujeme, naši třídní milujeme, už vás zlobit nebudeme. Třída 4. B, a to navždycky budeme. My jsme třída 4. B, tak vám tady teďka zpíváme. My jsme třída 4. B, a to navždycky budeme. My jsme třída 4. B, tak vám tady teďka zpíváme.